Kouzel ve světě Harryho Pottera existuje celá řada. Některá jsou nebezpečná, jiná naopak slouží jen pro pobavení. Dnes nebude rozhodovat jejich moc, síla ani nic podobného, ale jejich užitečnost. Toto téma na video si vybral čerstvý člen kanálu Cat with a Rubik Cube, který podpořil kanál členstvím Merlinu v řád první třídy, a tohle video je tedy jednorázovou odměnou, kterou si vybral. V úvodu bychom si měli tedy říct, jak k dnešnímu žebříčku v magické sedmičce přistupuji. Jak už jsem říkal, zaměříme se na nejužitečnější kouzla. Tím pádem jsem se snažil vybrat taková, která kouzelníci používají velmi často a jsou jim zkrátka obecně jen ku prospěchu. Žebříček jsem tedy sestavoval podle četnosti, jinými slovy, jak často je kouzelníci mohou potenciálně využívat. Snažil jsem se řešit i univerzálnost kouzla, respektive jestli je ho možné využít na více různých předmětů a co nejčastěji. A také samozřejmě v různých situacích. Samozřejmě jde opět o můj osobní žebříček a určitě najdeme mnoho dalších kouzel, která jsou obecně kouzelníkům velmi užitečná a používají takřka denně. Budu taky rád, když svůj vlastní žebříček napíšete do komentářů. Nezapomeňte dát like videu a pokud vás bude bavit, dejte odběr kanálu Cash Dragon, aby vám neutekla další videa, a můžeme se pustit do dnešního žebříčku. Wingardium Leviosa. Nemuset se vláčit s těžkými břemeny je samozřejmě skvělé. A právě to kouzlo, které naučí předměty v podstatě létat, tohle může zajistit. Stačí švihnout a mávnout hůlkou a už se těžká taška s nákupem vznáší směrem k policím. Kufry, nábytek, ale obecně jakékoliv předměty, tak vůbec nemusíte brát do rukou a pomocí hůlky je přemístíte tam, kam si přejete. A to se zkrátka hodí úplně každému. Nemusíte se však omezit jen na předměty a jistě tak můžete přenášet i živé bytosti, například vaše děti, pokud vás nějakým způsobem štvou a vy je třeba chcete zavřít do pokoje. To ale nezní jako příliš dobrá výchovná metoda. Lumos. Budíš světlo. Nevím, jak jinak definovat toto zaklínadlo, které způsobí, že na konci vaší hůlky se světlo objeví. To je samozřejmě užitečné celoročně, pochopitelně v noci, protože kouzelníci zkrátka o mnoho víc možností, jak si rozsvítit, nemají. A tak cesta místy, kde není žádné osvětlení, může být hned o něco příjemnější, když tohle kouzlo čarodějka nebo čaroděj ovládají. Existuje i jeho silnější forma, Lumos Maxima, která navíc dokáže vytvořit i silnou záři, která by se dala využít třeba k oslepení protivníka. Ovšem, jak jinak bych právě tuto formu využil, mě teď nenapadá. Lumos však zkrátka přijde vhod často každému kouzelníkovi i čarodějce, třeba když si jde pro něco dobrého do sklepa, anebo když někam vyrazí v noci. Incendio. Popřípadě jiná kouzla, která jsou schopna vyčarovat plameny a oheň, jsou samozřejmě pro kouzelníky téměř nutností a jsou tedy nesmírně užitečné. Kouzelníci a čarodějky často používají svíčky, lampy a jiné prostředky k osvětlení místností, protože elektřinu byste v jejich obydlích jen těžko hledali. Tu nepoužívají ani na vytápění a asi ani plynovou přípojku byste v domě běžně nenašli. Takže je potřeba rozdělat oheň v krbech, aby v zimních obdobích bylo v domě příjemně a bylo na čem vařit. Kouzlo Incendio se dá samozřejmě využít i v některých dalších momentech, jednoduše když je třeba něco spálit. Umět ho se může hodit i při nějakém souboji, takže ani v tomto případě nemůžeme říci, že by bylo bezvýznamné, a hodí se takové kouzlo umět používat. Reparo. Napravit chybu bývá někdy složité. Pokazit něco během několika vteřin může znamenat hodiny nebo dny náprav. Kouzelníci to ale v některých případech mají o něco jednodušší. Ať už vám totiž z rukou vypadla miska, talíř nebo jiná křehká věc, nemusíte zoufat, že musíte brát do ruky koště a uklízet, a navíc jste přišli o kus sady po babičce. Stačí vytáhnout hůlku, správně s ní zamávat a vyřknout reparo. Střepy se znova spojí a vše je v pořádku. Stejné kouzlo navíc můžete použít na zahradní nástroje, nábytek, kouzelné přístroje a vybavení domácnosti, hračky, no zkrátka na mnoho věcí, které se mohou jednoduše rozbít. Jedinou nevýhodou je, že ne každé poškození je návratné, a tak není možno úplně spoléhat na tohle kouzlo, protože v některých případech už nepomůže ani reparo. Z příběhu si asi spousta z vás může vzpomenout na moment, kdy Hermiona poškodila Harryho hůlku v Godrickově dole a reparo ji nedokázalo opravit. Tedy dokázalo, ale jen když bylo použito nejmocnější hůlkou na světě, tedy tou bezovou, tu ale běžně po ruce mít asi mnoho kouzelníků nebude, že? Pulírexo. Jde rozhodně o nejméně známé kouzlo v seznamu, ale extrémně užitečné. Jde totiž o kouzlo čistící. To vám ušetří vaše ruce i kůži, kterou byste si jinak poškozovali mycími prostředky.
pulírexo, případně jiná taková kouzla, dokážou zbavit nečistot sporák či troubu, ale třeba i klecov, které kouzelníci používají jako poštovní doručovatele a alespoň jednu má téměř každá rodina. Zkrátka je touto magickou formulí možnost čistit a uklízet mnoho věcí v domácnosti, což samozřejmě ušetří čas a práci každému, kdo chce svůj dům udržovat v čistotě a pořádku. Sakra, tohle by se mi fakt hodilo. Aguamenty. Máme tu už druhý živel, který je možné běžně vypustit ze své hůlky. Tím druhým je pochopitelně voda, a to považuji ještě za užitečnější než dříve zmíněné incendio, které nabízí oheň. Aguamenty totiž můžete využít v podstatě kdekoliv, kde vodu nějakým způsobem potřebujete. Na zahradě, v kuchyni, koupelně, obecně v domácnosti či jinde, kde to zrovna potřebujete. Neznáme ale limity tohoto kouzla, magické domácnosti mají běžně vodovod, takže asi není možné vodu z hůlky čerpat do nekonečna, ale možnost si ji vyčarovat jen pomocí ní je samozřejmě skvělá. Obzvlášť když víme, že tuto vodu je možné pít, což může být zkrátka užitečné i v nouzi, kdy se k ní nemáte jak jinak dostat. To je mimochodem poměrně zajímavé, protože jak víme z Gempova zákonu o elementárním přeměňování, není možné vyčarovat jídlo jen tak ze vzduchu. Musíte nějaké mít, abyste mohli zvětšit jeho objem, anebo ho od někud přivolat. Zatímco vodu prostě z hůlky vyčarovat můžete a je pitelná. Já si to vždycky vysvětloval nějakou vlhkostí vzduchu a je tedy možné, že v maximálně suchém prostředí by aguamenty bylo téměř neúčinné. Jestli to tak je, ale není, se nejspíše nedozvíme a to s tou vlhkostí vzduchu je čistě moje teorie. Možná ale správná. Akcio. A jdeme na poslední kouzlo, které mi přijde neuvěřitelně skvělé a užitečné. Sedím si tak v klidu v křesle, popijím ogdenskou starorežnou, odvar z chejru či ohnivou whisky a najednou mám chuť otevřít nějakou hezkou knihu o historii kouzelníků v Británii. Vůbec se nemusím zvedat, stačí vyřknout akcio a kniha už letí ke mně. Jen bacha na to, aby nebyla někde, odkud cestou srazí dvě vázy, vyplaší kočku a přiletí tak, že mě bací do zátylku. Přivolávací kouzlo je zkrátka skvělé a ušetří každému, kdo jej umí mnoho kroků. Jak víme z příběhu, funguje na poměrně velké vzdálenosti, takže se nemusíte omezovat jen na přivolávání předmětů v domě. Za mě je to zkrátka extrémně užitečné kouzlo, které bych se naučil opravdu pořádně. A myslím, že takhle uvažují i kouzelníci, protože je to zkrátka extrémně skvělé umět přivolat jakýkoliv předmět i na velké vzdálenosti. A právě proto jsem ho umístil na první místo tohoto žebříčku. Je mi ale jasné, že ne každý se mnou bude souhlasit. Napište do komentářů kouzlo, které vy byste vybrali jako užitečnější než některé v tomto seznamu, případně můžete uvést celý svůj seznam nejužitečnějších kouzel podle vás. Kdybych chtěl nějaké vybírat, rozhodně bych si vzpomněl mnoho takových kouzel, která jsou obecně užitečná všem kouzelníkům i čarodějkám, takže věřím, že diskuze pod videem může být opravdu plodná a zajímavá. Pro dnešní video a téma, které si vybral nový člen kanálu a majitel Merlinova řádu první třídy, už to bude všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte na ten like a odběr, pokud chcete sledovat další videa ze světa čará kouzel. A já velice doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa na tomto kanále.